A stejně jsi tam oslal blbě, vole. Jo, já jsem na to moc neviděl, přes ty stromy, no. Ty vole, teď tam letí jejich, vole, no, výborný. Arca prst, vole, se tady, vole. Dobl jsem tady dva. To je nějak... No, budem do prdele tady docela. Oni přesně vědí, vole, kde kdo je, vole. To neustřílíš. Ty vole, kolik tady je? Jednou jsem zabil, druhýho jsem zabil. No, ale ty vole, jeden dopravo, tři nalevo. Krávo, nachcený jsou jak prasa, tedy by ten do nich šel, ten koko. Já vám tu protěle za dlouhou kurvu. Jsem tady zabil, ale mám tady další nějaký kokoty. Kde je ten tank? To tady je. Tu po něm, jo? Jdi no. Vypadá to, že jsou tady dva. A budu zabírat, hele. Jo, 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 to je jednoduchý. Mám tě ty můžu říct. Granát velký, bacha. Napravo. Dobre, jo, to pohodě. 15, 15, 15, 1 kill mi stačí. Dva jsem zabil, ale pak jsem šel do prdele a ten tank mě zabil. Ve vodě, bacha. Nemrtvej. Další nahoře u mě někde. Jdu se podívat, koukám. A další od vody, jak zabil z toho jednoho. Pič. Taky mrtvej. To je on. To dává. Já jsem slyšel kroky, pičo. To teď jsem viděl to další. Počkej, on chce invite. Co to je auto? To je auto? Nebo co to je? Jeden. Druhý. A tank, tank, tank. Passenger assist. Tady, tady, ty ho nevidíš, no? S tím do něj, tak šup. Nevím teda, kdo mi jako vyžral. Ale každopádně dostal ten Tiger volený. Uvidíte, teraz je to v letadle. Tě nutí být v letadle, vole. To se hraje normálně, vole. Tady je, u mě. Tam jo, tak počkej, jdu tam, jo, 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 už ho vidím. To je mrtvoli, teď projel. Dostal. Já mu zkusím dát jednu. Dostal, po druhý je zničený, jdu tě rovnou. Dobrý, dobrý. Doufám, že někdo kreje, vole. Labamba, tam je frér. Tady je, u mě. Tam jo, tak počkej, jdu tam, jo, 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 už ho vidím. To je mrtvoli, teď projel. Dostal. Já mu zkusím dát jednu. Dostal, po druhý je zničený, jdu tě rovnou. Dobrý, dobrý. Doufám, že někdo kreje, vole. Labamba, tam je frér. Pičo, okýnka malinký, vole, granát tam. Jo, jo, jsou tam furt. Pičo, dal mě stejnak. Já jsem ho zabil. Je tam ještě jeden, nebo není? Na schodišti, nahoře. Šel nahoru na schodiště, tady je v rohu. Jo? Toho jsem zabil tím pijatem. Ne. On tam leží, vole. Na zádech, vole. Dva. Jednoho to upálím a další je tady. To mám taky, dobrý. Já jsem mu hodil, vole, dynamity, hodil jsem mu oheň. Ale já, jak si to označuju? Třetí. Ale jsou tady furt, bacha, bacha. Ty pičo, pěkně do mě jdou. Já už nemám granát, do pič. Dva mrtví. Jsou heal, vole.
Nemáš jí? To už mám. Mám. Nějaký sniperista tady ještě. Kde? Dole. Au, počkej. Já ho tady vidím, no. Batušu, teď. Běží jeden za tebou, druhý druhý. Bomber má mrtvý. Ještě jeden tady. Ah! Usekal jsem ho, ale pak tě střelil ještě z okna. Dobře ty. Kouzelník, to musel být domluvený, aby to nebylo možné. No čup. To nedá. Co, jsem tady zabil dva? Ty vole. Já taky, ale ty vole, to byl spawnem. Ty. Ty vole, tak to není možný, ty vole, tam dobro tuličku, nic, a nevím. Tak. A to je jedno, já se vezmět. Jsem padákem? Neskočil, nespavnul se na mě. Já jsem jim skočil jakoby do toho, ty vole. Dozad. Je dobře, ne? To bylo no jo, ale jak se to povedlo, ty vole? Já jsem se skočil mimo mapu. Aha. V chvíli, no. Jak jsi se asi spavnul, tak já jsem padal mimo mapu. Ty pičo, jdu ke mně tady. Kde seš, vole, Pexi, vole, pojď tě zabíjet tady. Nemůžu být na všechno sám. A už jsou v těch oknech tady. No hlavně zase. To je zašto. Jo, on ti někdo revoluje. Je nad tebou. Ty vole, on ti dal nožík, ty vole. On to stihne defuse. A nestihne, já jsem ho zabil. Ne, jo, já mám. Efi joined your channel. No, on že tady ještě další z brokovnicí čůrá, že jo? Máme. Super. Ty to není, vole. Dva jsem zabil, no to je tak všechno, vole. Je, tam je zase nějaký další sniper, ty vole, co to je z... Jede mi sem skurvenej tank, bacha. Je tam tank. Hodič, já to vím, vole. Čekaj, já mu zkusím hodit dynamit, on může zranit. Tady máš, vole, hele, zničený, ještě tě revnu. Díky. Demen, ty vole, tady bude jezdit s tankem, to víš. Na C-čku, viď? No. Jede mi sem skurvený tank, bacha. Je tam tank. Hodič, já to vím, vole. Čekaj, já mu zkusím hodit dynamit, on může zranit. Tady máš, vole, hele, zničený, ještě tě revnu. Díky. Demen, ty vole, tady bude jezdit s tankem, to víš. Na C-čku, viď? No. Od Bčka jdeme tě. Jde no, já vím. Kde pak jsi venku? Jdeme dovnitř. Ty vole, to je nahoře. Ty vole, jich tam kdybys viděl, kolik tam je. Tak už není, už jsem nezabil. Koukám. Toho třetího zabil nějaký frér, vole. To je zase nějaká... Au, ještě tam jede nahoře. Ty jsi říkal, že tam umřeš, vole. Dva tam jsou, nejdu tam. Viděl jsem to a... Nechoď. Je tam půr ještě na vrchu. Je mrtvej. Já jsem ho zabil. Tebe. Tebe ne, ty vole, aha, tak ne. On ještě zastřelil z těch schodů. Bacha, je tam auto. Tam tank, vole, ale. Dostal, no, dostal. Já mám malé medika, vole, já tady to moc nevykouřu. Je zničený, jo, ten tank. Jo. Ale bylo tady dost ještě pindourů, takže bacha. Třeba tady... Hej, to není možný, jako jak já... Bacha, je tam auto. Tam tank, vole, ale. Dostal, no, dostal. Já mám malé medika, vole, já tady to moc nevykouřu. Je zničený, jo, ten tank. Jo.
Ale bylo tady dost ještě pindourů, takže bacha. Hej, to není možný, jako jak já...